tak jedu lafiče to. Je tak. Trochu postřiskaný je, ne? Tak pojedu asi k tomu. Tak tomu tak já sem vzadu sednu, však tam je místo ještě, ne? David. No? No? Jimmy, nejsi sportovní podvod. Říkal jako. No, protože my tady máme samý cizince, kde to jsou úplně zblblej, takže když se dá samý cerečku, a něco to připravte a rovnou. Jo, jasně. Jimmy, nejsi sportovní podvod, tak pičo. Hej, můj nepoužívá spadlo? To může jít za ruce, že ne, ty vole? Sýreček, víš, jo? Sýreček. Šlapni piču, mám tu pravou nohu. Šlapni na tu pravou nohu. Co to je, ručka? Na té levé straně, vidíš to? Asi já ne. Že bracho, tu máš moje ručku, ne, dívej, je? Pomohle místo tu je, vole, něco dozadu, ne? Jo, vůbec, tak pro děcko možná. No, no, ani ne děcko. Vole, to je šílené. A tak když si potřebuješ sedačky možná nějak, tak by to možná člověk. Signál na kuky do města, na nás. Kolik, dívej, 330, kamo. Jsi to malé, to třeba. Baba? Baba? Hej, tu se, ty tu úplně. Níže dají hovadu. A chuda mi o děti a pak jdu já s tím, vole. A ty píča si utřeš, píča nevím, co? Zajdu do garaže, zajdu pak, to je jako. Teď je pobuchaný jak ty, ale je kola tady už. Tak je to teží nízké, víš, ale. Jo, jo. Čo on se rozjel, bo? Dobře, ne? Tam ne, neojí. Kde je, kamo? Dej tomu, dej tomu. Kolektiva děla.